Čus, čus. Takže to je další díl, který navazuje hned prakticky na ten předchozí. Takže jsem zjistil, že vlastně ta stopka tady vůbec nefunguje, že ten zaměstnanec to jakoby přes ten kus play prostě projede a tady to pečko prostě projede a vůbec ho nezajímá, protože já jsem to udělal špatně v tom, že to P je až vlastně nahrané až za tou šipkou, která značí začátek trasy. A myslím teda, že to je v tom ten problém. Že on vlastně přijede tady a tu ví, že už jakoby končí trasa, ale hned najede automaticky na začátek. I když jsem mu nastavil přes Cruise Play, že má od vás je přijít, si to on automaticky naloží, že on to naloží jenom to, co stíhne naložit při tom průjezdu, že on to prostě nezastaví a nenaloží to plné. A nevím, jestli tím, že ten plek nefunguje s tím Cruise Playem nebo něco, budu to prostě muset takhle ručně vždycky ho ručně zastavit, takhle si tu najet, a naložit, nevadí mi to, ale musím ho hlídat, musím to prostě na mapě sledovat, kde je, momentálně, tak teď to mám doplna naložené a teď ho dám aktivovat prostě a teď mi to odveze a vím, že 100% mě dojede do cíle a vyloží mi to a potom se vrátí zpátky, ale zase by to projel a zase jel s prázdnou zpátky, takže já ho budu muset teďka sledovat prostě a vědět, jak se bude vracet, tak ho prostě zastavit a udělat to ručo. Tady mezi tím se věnuje nakládání balíku, ale tentokrát jsem si řekl, že to vyzkouším z pohledu řidiče. Vím, že to bude trošku omezené, protože nevidím na ty vidle pořádně. No, to je přesně ono. Nevidím, jak je mám nízko. Ale, no, to nejde prostě. Já musím vždycky kouknout jenom takhle, jo, zhruba tak. A teď už to zvládnu, jo, ale trefit prostě to první, první výšku, jakoby, to je to nejhorší. Tak ale teď už to nebudu nakládat tak vysoko jako předtím, teď už to dám jenom 3 balíky na sebe maximálně. Tak a zase musím čeknout prostě tu vzdálenou, protože takhle se to špatně nahraduje, jak jsem daleko. No, v reálu prostě ten prostorové vidění máte trošku jináčí než tady, to trošku zkresluje. A tak teď zase si musím nastavit zhruba tak asi, takže zaměstnanec tady pěkně už drandí do výkupu a jak vidíte, tak penízky už se pěkně množí. Už mám nějakých 60 tisíc, no, a až to podváží všechno, ty balíky, až prodám, jo, tak něco přes, možná i kolem 200 tisíc bude na kontě, si myslím. A za to už se dá potom něco pořídit. Takže uvidíme, co potom, do čeho zainvestujeme. Tady jsem si tu vlečku zastavil tak blbě, že ji mám celá ve svahu. Doufám, že se mi nějak nepřevrhne nebo něco, že to bude v pohodě. Tak. No v reálu vlastně vy máte tu páku, že já nevím, jak to funguje, teda jestli to přesně podle toho, v jaké je poloze, tak v takové je výšce, že podle toho vy to odhadnete, jaké jste vlastně. Víš, že se to dá, že nemusíte se nějak přímo vyklánět a koukat na ty výhledy. Myslím, teda aspoň myslím, nikdy jsem nejezdil se Zetorem, který má tady ten čelní nakladač. To jsem v životě neřídil. To ne, a ani jsem neviděl, jak to pracuje, takže nevím, jak se s tím v reálu jezdí. Možná někteří z vás určitě mají tu zkušenost, no já to prostě neodhadnu, tu vzdálenost. To bude akorát. Tak nějak zhruba. Jo, to je to škoda, kdyby tady aspoň byla někde prostě nějaká grafika, která by vám to ukazovala. Jo. To by bylo fajn, kdyby to tady bylo. Protože jsou i horší traktory. Já jsem v jiném saveu prostě měl traktor, který to byl nějaký Ursus starý prostě. Mně se líbil prostě. To byl ještě ten s těma nehnanýma, s tou nehnanou přední nápravou prostě. A ten měl ten předek teda hodně brutální, tam nebylo vidět vůbec nic, jako to bylo šílené teda. Jo, a ještě měl vlastně ten nakladač svůj, že to nebyl tady ta štolka, ale byl to nějaký prostě Ursus prostě nakladač a to vůbec nefungovalo dobře, to bylo
Ještě tam byla jedna věc, já nevím, co to kurde bylo, ale já jsem prostě zvyklý. Myš dolů, tak je to nahoru, myš nahoru, tak je to dolů. A tam to bylo naopak. Myši jedete nahoru a ono to jelo dolů a já jsem z toho byl úplně zmatený a úplně prostě všecko špatně. Já mám rád asi svůj styl, že já nevím, prostě jsem zvyklý na to, že na to základní ovládání těch nakladačů. Já jsem si už na to zvykl a nehodlám to měnit. Já jsem ten Ursus totiž chtěl tady si pořídit, ale nakonec jsem se na to vykašlal, protože to nemá smysl vůbec. Tak ale radši si to skutuju, když budu nakládat z té druhé strany, abych to náhodou neproplačil a nedoložil. I tady tohleto patří k nahrávání. Tomu se člověk nevyhne, když nemá možnost to nahrávání nějak pozastavit. I když mohl jsem mutnout mikrofon na tu chvilku, ale já to jsem, to je úplně jedno. Já to nahrávám tak prostě pro zábavu, abych to nějak do detailu řešil, když se na to prdím. Já to nahrávám jenom tak, že to rád hraju a prostě a málo jsem viděl lidí, kteří by hráli stylem, jak hraju já, že nad tím hodně přemýšlí prostě, co a jak dělat a třeba tady na téhle sérii, tak se zaměřuju hodně na tu starší techniku a prostě na takový ten pomalejší farming. Jo. Třeba mohl jsem v pohodě začátku si nechat tu techniku, která tady je v základu, tam jsou nějaký džungir, tam je duola, jo, prostě je to nadupaná už moderní technika a mohl bych si vzít úvěr a jenom si vzít prostě na úvěr pár pozemků a rozjet to prostě úplně v tomhletom stylu, ale to není můj styl, já nemám s tím problém prostě strávit desítky, stovky hodin prostě na jednom seju a hrát prostě farming, já už prostě mě už prostě ani nějaký nehry nebaví, hraju jenom tady tohleto, plus jiné simulátory samozřejmě, ale tohleto mě fakt baví. Jsou prostě situace, kdy jsem hodně naštvaný, třeba v minulém díle ty balíky, jak jsem tam postrácel, ale to už k tomu patří, prostě s tím už musí člověk počítat, že ta hra není dokonalá a nikdy nebude. Tak, a ten mi to pěkně vložil, zaměstnanec, mám dalších 10 000 dobrů. A teď jenom ho hlídat, aby mi nepřejel to sílo. No možná, ještě mi napadlo, že možná nefunguje správně kvůli toho, že to sílo není jakoby to ze hry, že to je nějaké sílo, které jsem přidal prostě coupy nějaké jiné, není to to základní, že on prostě to nějak nerozpozná, nezastaví, projede, prostě nevím. Není to to defaultní prostě sílo tady. Možná, že až budou nějaké prostředky, tak si koupím to defaultní sílo a tady tohleto, co mám, tak nebudu prostě využívat vůbec. Možná nějaké to uskladnění třeba nějakého obilí pro zvířata, že si tam budu prostě jezdit, nakládat a krmit zvířata, tak to potom jo. Na tohleto si to dá potom využít, ale jinak asi na to odvážení moc ne. Je ten Kurt, proč se mi nezobrazuje, jo až teď, tak tu vejde jenom jeden, no nevadí, stačí jeden, no doufám, že to bude držet, že to nebude padat jak v tom minulém díle, no. Tam se to fakt nepovedlo. No možná, že by se aj vyplatilo na tady to velké pole si prostě pronajmout ten velký sběrací vůz. Jenže zase tam je problém, že on
naložím maximálně 16 těch balíků a já tady na tenhle ten vlek naložím jich mnohem víc a ty moje traktory nejsou moc velcí rychlíci a ten velký sběrný vůz se vyplatí, když jako máte rychlý traktor, třeba to JCBčko nebo tak, že vlastně on prostě tu kapacitu dožene tím, že to odváží rychle. Ale já ty, kdybych musel jezdit prostě třicítkou po 16 balících, tak to by bylo docela nadlouho, no. To se mi moc nechce. Takže to radši udělám tímhle tím způsobem, že to naložím na ten podvalník. Se teďka, jak jsem musel snížit bohužel tu kapacitu, tak už jich tam nedám tolik, že ten traktor s tím měl potom problém to utáhnout. A hlavně jsem se tam nějak nevešel pod ty dráty, ale zase ve finále ono, tam byl jeden balík nějak blbě bugnutý a prostě to dělalo potom tu neplechu. Takže možná, že kdybych to teď naložil, takže už by to nebyl ten problém, ale já to nechám tak, jak si potřek a nebudu se s tím trápit. Jako balíku z tohohle pole bude dost. Teda bude, no jich je dost, ale prostě bude to ještě jako hodně vlčet. Což je dobře na druhou stranu, protože z toho bude hodně peněz. Tak a teď zkontroluji, kde je ten. Já už se blíží, dobrý, tak musím sledovat, ale tady jsem to dal dost blbě. To nevím proč. Musím nějak nevšim, že to dávám tak blbě, tak to trošku posunu. Zase zapomněl nakládat tady z toho pohledu, že? Jsem říkal, že to budu teď nakládat takhle, ale opět jsem na to zase zapomněl a jezdil jsem normálně z externáku. Že se mi s tím nechce jako nějak se trápit. A teď ale já se znám, já bych tady tyhle ty balíky vybudil, takže si radši kutnu. Teď vůbec nevidím okraj toho balíku. Už tam drnu, ještě že jsem si to přikurtoval. No, a už je něco špatně. Mám to nějak divně napíchle, no. Kašlu na to, hlavně aby to bylo co nejrychleji prodané. Budu nějak řešit prostě. Tak a teď, ale už ho musím chytit. Tak a teď ty stůj. Pěkně si tam najedu ručně. Naložím. Tak a vidíte, takhle to funguje. Jo, musíte ho ale odchytit, já nevím, možná já jsem to asi špatně tady nastavil prostě, ale když ho takhle stihnu odchytit, naložím a pošlu ho, tak i tak prostě ušetří strašně moc času, že nemusím jezdit já s tím traktorem a odvážet to po těch 10 tisících, nebo teda 12 tisících, to by bylo hodně fůr a úplně se mi do toho nechce. Potom, až budu mít toho trambusa, dejme tomu, tak si to odvezu parkour i sám. Ještě nevím, jakou tak asi může mít kapacitu ten trambus tady ve hře, ale bylo by ideální, kdyby měl třeba těch 15 000 na kamion a třeba vlek na dalších 12. To by bylo si myslím ideální, přes 20 000 kapacita. No, šup ho tam. Radši kurtovat. Radši aspoň ten jeden kurt tam hodit přes to, protože se občas to stává, že to z druhé strany prostě prorvete a vybolíte, tlačíte nebo
co, já si to radši takhle vždycky. A co jsem si všiml, takže docela dost vydělávají ty bílé balíky. Se ty siláží vydělávají docela dost. Jo, to by taky nebylo úplně marné prostě rozjít tu produkci těch bílých balíků, ale jako, nevím, no, tady by to bylo trošku komplikované, protože jenom pořídit si na to další pole s trávou, jo, pak sekačky, skulovačku a no, všecko tyjo, a tady s těma traktorama, co mám, sekačky zase jako by asi neutáhnu, no, nějaký větší. Je velký problém s tím lísem, no. To je velký problém, to musím ještě nějak promyslet, co s tím potom do budoucna. Možná, že příště budu dělat ty kulaté balíky, no. Možná jo, ještě uvidím. Tak a ještě tři mi tady vejdou, už to mám bohužel daleko, nechci se mi na tu vlečku potahovat. To jsem jako mohl udělat, ale kvůli pár balíků už se mi nechce. Teď to zkusím výjimečně vzít zase po dvou, že to mám daleko, jo. Jo, tohle to by v 17 moc nešlo, tam jste měli dva balíky na sobě a jako museli jste fakt opatrně řídit, je strašně pomaličku, aby ty balíky ze sebe nesklouzly, aby ten prostě vrchní nesklouznul. Ale tady to funguje dobře, tady v tomhle tom udělali pokrok, že se dá nakládat úplně v pohodě a i po dvou. Jo, když to v 17 to prakticky ani nešlo po dvou to nakládat. Tak ještě vezmu jeden naložím a jeden pak napíchnu na vidle. Jaj, to se nemělo stát. To se nemělo stát. Ale prostě tohle to se odstává při tom nakládání balíků. To se prostě stává. To se tomu člověk nevyhne, když to dělá takhle ručo. Když na to nepoužívá ten sběrný vůz. Spousta lidí používá radši ten sběrač, radši investuje třeba těch 6 tisíc do toho půjčení a aspoň se nemusí pak s tím takhle srát, ale pro mě, já nevím, prostě já ho použiju potom časem, až budu mít třeba větší žně a budu mít těch polí víc na sklizení a tak potom jo, ale teďka se mi to nevyplatí. A hlavně chci to rozjet tak trošku reálně, celou v reálu, já jsem ještě, no i když vlastně jo, viděl jsem u nás tady v menších farmách prostě, že mají už ty sběrné vozy. Kdysi vůbec všechno se nakladalo ručně a do dneška spoustu těch zemědělských družstev nakladají takhle, prostě jednoducho, prostě vidle má po stáru, prostě nemají ty velké sběrací vozy na balíky, to mají jenom ty největší farmy, které si to můžou dovolit. Ale to už jako ty tři balíky už nějakou váhu má. To už bych řekl, že i to závaží vzadu je malé. Ty vole, no, to bylo tak. No, ale já nechci, aby se stalo to, co mimo, takže já udělám jednoduchou věc. To rovnou přikurtuju, tak jak to je. Je to? Čekat. To nejde. Jo. No ukaž se. Když se ten kurt nechce tady vůbec zobrazit. A zaměstnanec zrovna prodal pšenici. No tak. Ukaž mi to. Proč to nejde přikurtovat? Se to nějak buguje, glitchuje?
Já to musím asi z té strany povolit. A tam tady není připutované na té straně. Aha, a tak proč mi to nejde potlačit dál? Drž tam, drž tam. Ne. Já se na to vážení normálně vyseru. Normálně se na to vyseru. Držte tam aspoň vy dva. Tak, teď si to kurtnu. Ale už toho mám dost. A tebe tam zkusím vyhodit takto. Wow, tak to bylo pěkné, to bylo pěkné. To jsem ani nečekal, že se povede teda. Tak a více kurtu, ať mi to zase nedělá to, co minule. Já to zkusím vzít i s tím závažím. No ne, vlastně ne, blbost. Závaží tady musím nechat, protože já bych pak nevyjel asi ten kopec, ono to závaží. Ještě si ho přejedu, super, no, to jsem přesně chtěl. Ono to závaží jako docela dost váží, že? A teď jsem se zbavil nějaké té zátěže, že jsem tam nenaložil z těch balíků úplně nějak moc. A zbytečně bych si to komplikoval tím, že bych tam měl ještě to závaží. Kdybych tu měl kulaté balíky, tak můžu vzít dva na jednu. Tam jako na každou tu vidli se dá napíchnout prostě jeden balík a dá se je se dvěma. Ale zase bych nenaložil tolik těch balíků dozadu. Já teď jenom čeknu, kde je zaměstnanec, aby zase něco nepřejel. Jo, tak s ním se potkáme za chvíli. Trošku se tam níž, něco vidím. Zase jsem mu něco zadrh. Já jsem hrozný šofér, ale tohle to se mi normálně neděje. Jako. Potom zase nějak ty balíky se nějak zase pohly a zase tam trčí nějak pitomně. A ono to prostě. Ne, to by mělo normálně sklouznout krásně. Ne, nesklouzne to. Zasekne prostě. Já tomu nerozumím. Nevím prostě, jak ta fyzika je tady. Vychytaná, spíš není. No musím jet prostě po prostředku cesty, ať mám co nejvíc prostoru na všechny strany. Zase ty balíky se nějak rozstřelily divně, tak křivo jsem to rozhodně nenaložil. Je tady, jede zrovna ten, tak musím trošku uhnout. Co, máš tam dost místa? A jo, super. Ne, nemáš. Ty debile jeden. Co děláš? Tak Kurňa, tak vidíš, že tam neprojedeš, tak a ty tam musíš ty vole narvat, jo? Musíš to udělat, ty debile. No prostě AIčka jsou neschopné. Přece když vidíš, že tam nevejdeš, ty vole, ty sloupky mají normální kolizní model, to se nedá projet skrz. To já jsem jako myslel, že v 19. Není. Tak, ale teď tě aktivuju a snad pojedeš správně. No. Moje nervy fakt tady s ajíčkama, ty vole, s balíkama. To je ta nejhorší činnost ve farmingách, prostě balíky a manažování ajíček. To si teďka vytrpím, ale tohle to je poslední díl z balíky, já už to prdím, to už nebudu nahrávat, já už to prostě nějak odvozím mimo nahrávání a potom se vrhnu na hnojení, protože to pole je potřeba povápnit, takže pak budu muset něco pořídit na to vápnování, peníze nějaké vydělám těma balíkama a tím prodejem té pšenice, takže to by neměl být problém, na vápno bude, na ten rozprašovač taky bude. Takže potom v nějakém tom dalším díle určitě se vrhnu na
hnojení, na vapnování toho pole a potom začnu orat, no. To bude orba určitě. No, protože to pole je potřeba povápnit a poorat, takže to se musí prostě udělat. No. Tomu se nevyhnu. A teď musím čekovat toho zaměstnance, aby mi zase neprojede tu sýpku, že on by tam nezastavil. Už se tam blíží, tak já to radši tady zastavím. Stůj. Schválně, já to nebudu teďka zastavovat, nechám ho jet. Tak, jede zaměstnanec, jo, co udělá? Já ho jenom sedu, neovládám ho, jede sám. Ano, tady zpomalíš, kámo, ale tam máš P, tam bys měl zastavit. Co ty uděláš? Nic, ty to prostě projedeš, takže tě musím ručně zastavit. Naložit. Co vykupní cena? Je pořád stejná a vypadá to, že jo? Jo, protože v 17 to tam byla jedna věc, která mě hodně štvala. A to bylo to, že vy jste si, že ty výkupní ceny byly celou dobu nízké a jednou za čas prostě vyrostla ta cena jako na přijatelnou hranici a vy jste se rozhodli to prodat. Jenomže vy jste měli třeba úplně plný ten vlak té plodiny, protože tam jsem hodně využíval prodej prostě přes vlak, protože to jako bylo výhodné to prodávat v té výkupní stanici, té vlakové prostě výkupní stanici, tam byly největší výkupní ceny. No tak jsem měl úplně plný vlak, já nevím kolik už tam vešlo přesně, něco, já nevím 150, nevím 160 tisíc prostě kapacita, nevím, možná víc, nepamatuju si přesně, bylo tam fakt hodně. A byla nějaká výkupní cena, třeba příklad, tisíc euro za tisíc za tunu prostě pšenice. Což nikdy nebylo, jo, tisícovka byla tak maximálně za sojové boby, ale to je jedno, dejme to. Vy jste tam přijeli s tím naloženým vlakem a začali jste vykládat a ono v průběhu toho vykládání už ta cena klesala, klesala a klesala. Vyložili jste to a neměli jste čistý zisk, třeba těch 150 tisíc, když jste tam 150 tisíc vyložili, tak nebylo 150 tisíc zisk, ale bylo třeba 145, protože už vlastně v průběhu vykladání ta cena začala klesat. Jo, to třeba to fungovalo i tak, že tam byla prostě vykupnice i jinde třeba. A vy jste dovezli plnou vlečku třeba, já nevím, nějakých 40 tisíc plodiny někam za takovou a makovou cenu, vyložili jste to. A když jste jeli pro druhou furu, tak už ta cena o něco klesla, ta vykupní. Tam je tak jako štvalo, protože se ani nevyplatilo nějak hromadit velké množství té plodiny a spolíhat na to, že vykupní cena vyroste a že to pak prodáte za tu maximální cenu. Protože i když jste toho chtěli prodat, i když jste počkali na tu nejvyšší vykupní cenu, tak stejně jste to neprodali za tu nejvyšší, protože v průběhu toho vykládání ta cena klesala. To mě jako štvalo, tady to vypadá, že to tady tak není. Že ta cena by měla být prostě nějakou dobu fixní. Jo. Že teď je třeba na té nejvyšší hodnotě a myslím si, že za chvíli začne klesat. Ale že nebude klesat tím, že já ji zrovna prodávám. Začne klesat prostě tím, že už ten čas, prostě kdy je na té horní hranici, vypršel a začne klesat prostě automaticky. Já nevím, možná, že to ještě udělané tak, že je to ovlivněné tím, co roste na polích, protože já co jsem si všimnul, tak výkupní cena pšenice byla nějaká a potom jak mi vyrostla na mém poli pšenice a vlastně ona hodně vyrostla i na cizích polích, jo, tady skoro celá mapa byla jenom pšenice, tak ta cena šla normálně o cirka 50% dolů. Že možná, že to je ovlivněné i tím, co je zrovna zaseté na polích. Tak já vložím první ten přední, tak a teď ten zbytek.
Ještě, že to tady nemusím ručně těma výdlema schazovat nějak z toho podbalníku, že no, teď jsem tady pěkně naboural, protože jsem se díval na nahoru, kolik peněz mi to připsalo. No, není to úplně málo, jo. Já nevím, kolik, 8 tisíc tam bylo a něco plus ještě, pěkné, za jednu vlečku balíku. Stopka, to držíme, pozlídneme se, ok, nic nejde, dobrý, můžeme jet. Tady bohužel není vůbec provoz na téhle mapě, jako nějaký civilní, že by tu osobáky jezdili. Tady není, no, provoz mám normálně zaplý. No, provoz mám zaplý, ale prostě nejsou tady auta. Ale mi to nějak nevadí. A já teď jedu blbě. Teď jsem si uvědomil, že jsem měl jet jinudy. No, tak možná, že tady bude nějaká polňáčka. Uvidíme. Trošku prozkoumáme jinou část mapy. A vypadá to, že tady je nějaká cestička. No, tak to vezmeme tu dma. To nevadí. Aha, tak ta cestička zrovna skončila. Dá se to projet tady, tou loukou? No tou loukou, to aleji tady? Možná jo? A to vezmu tou aleji tady a nebudu se s tím srát. Se otáčet někde nebo takhle. To je na farovku, to vezmu tu dma. Jenom doufám, že nějak mě tam ta voda potom nezastaví. Abych nemusel vyjíždět nějak do pole nebo něco. Tam nějak projedu a pak se dám doprava a napojím se na tu cestu u toho kruháče. Někde, u kruháče, no někde tam u toho kruháče. Musím. Aspoň se podívám na tu mapu, jak to tady všechno vypadá, ono to je pěkně vymodelované. Ježíš, já jsem zase si nevšiml, že tady je nějaký slupek, jako co tady dělá, jako proč tady někde uprostřed pole je slupek, nechápu. Tak kde je zaměstnanec momentálně? Protože kde je, ho na mapě nevidím. Že by zrovna vykládal. Jo, zrovna vykládal, takže tam splynul s těma značkama. Tady vede nějaká cesta, doufám, že se napojí krásně tam na tu hlavní. Pěkné jezírko tady udělané. No, ale moc se tomu nechce do kopce. A jo, tady ta cesta, se dívám na mapu, že už vede pěkně na tu asfaltku, takže já už to nějak tu dma dojedu. Jo, ale tady ta cesta je hodně brutální teda. To je pěkný tankodrom. Škoda, že tady není animované to blato, jak to bylo v 17 na některých těch modovaných mapách, že to blato pěkně prskalo, stříkalo, bylo to fakt pěkně udělané. Tady nevím, prostě to tu není nikde. Sice jako bořím se do toho, ne, nebořím, je to pevné. Aha, tak to asi člověk vidí nové věci, to je jenom hrbolatá cesta prostě, že musím jít pomaličku. Tak a teď fičíme. Myslím, že tu má je to rychlejší než tam. Jo. No nic, no, ale tohle to už bude pro tento díl všechno.
A už nebudu nakládat další vlečku, to by bylo zase to samé do kolečka. Takže já se zatím loučím a v příštím díle už se uvidíme někde, až budu mít všechno odvezeno, prodanou celou sklizeň pšenice, prodané téměř všechny balíky, nějakých plánů si nějakých, já nevím kolik si nechám, z 50 balíků si nechám, možná jenom 30 si nechám, uvidím ještě. Ježíš, ne, tady není to moje pole, co dělám, tady ještě kousek dál. No, a tak no, takže já se s váma loučím prozatím a uvidíme se v dalším díle, takže čus. Říkal jsem čus a nic se nezastavilo. Počkejte znova.